V dnešním videu se podíváme na tři pikantní výpadky internetu, ovlivněné ať už fyzickým přerušením optického kabelu, či cílenými útoky s cílem znepřístupnit službu. V živé paměti ještě máme situaci z října 2016, kdy útoky na společnost DIN, která zajišťuje DNS servery nezbytné pro plynulý chod internetu, ovlivnily řadu světových portálů od Twitteru přes Spotify a řadu dalších. Jednalo se celkem o tři útoky z přístrojů Internet of Things a desítek milionů napadených IP adres po celém světě. Totožnost útočníků se doposud nepodařilo dopátrat. Dalším z našeho výběru je fyzické přerušení kabelu mezi USA a Evropou v roce 2008. Obecně o optických kabelech pod mořem se ví jen málo, což asi můžeme považovat za dobrou známku toho, že celý systém až na pár výjimek bez větších problémů funguje. Propojeny jsou v podstatě všechny kouty země, a to většinou několika linkami, což zabraňuje vzniku kritických provozních problémů. V tomto případě došlo k porušení linek spojujících Sicílii s Tuniskem a Egyptem, čímž byly odpojeny od provozu trasy spojující například Singapur s Francií a Japonsko s Velkou Británií. Plné zprovoznění zabralo řádově týdny a dodnes se neví, zdali bylo způsobeno například lodí nebo podmořským zemětřesením. V témže roce právě loď přetrhla kabel u egyptského břehu a téměř identický případ pak nastal o pár měsíců později pro změnu v Perském zálivu. Vtipnou tečkou nakonec je situace z roku 2011, kdy důchodkyně při hledání kovů do sběrny ukázala na křehkost internetové infrastruktury. Od internetu tehdy odpojila 90% arménských spoluobčanů, způsobila nedostupnost v Gruzii a Azerbajdžánu. Výpadek trval různě od 5 do 12 hodin a je dobré si říct, jak takový kabel vypadá pro případ, že byste někdy šli na dřevo. Tu kabel? Ve středu kabelu jsou optická vlákna, o jejich tvorbě si povíme v některém z dalších videí. Mají celkem 8 ochranných vrstev. První z nich je vazelína, která vlákna obklopuje a je s nimi umístěna do měděné nebo hliníkové trubky a chráněna vrstvou polykarbonátu. Vodotěsnost linky pak zajišťuje 5 mm tlustá hliníková vrstva. Zbytek už se pak mnohem milejší od běžných kabelů, co máme každý doma, tedy laminátová folie s polyetylénem, pod kterou jsou ještě jednotlivá ochranná ocelová vlákna.